Tak, zde se nacházíme ve vstupu do nádherného podzemí ve Chvalské tvrzi. Toto je vstupní schodiště a my si to podzemí teď budeme prohlédnout. Tak, zde doprava ústí malá chodba. Která je tamhle na konci hned zúžená, takže se nedá pokračovat, takže musíme bohužel vycouvat. No, tak tady se musím proplazit. Tak, touhletou krkolomou šachtou jsem se dostal sem nahoru. Teď zde tento výstup vede do garáže a nyní tady pod tou zazdívkou podcházíme silnici. A jdeme
opravdu nakonec, kde vidíme zával a zcela jednoznačně to vede pod objekt Chvalské tvrze. Takže se vracíme. Bohužel nás čeká ten samý sestup. Tak, sestup jsme úspěšně zvládli a teď se obracíme a vracíme se zpátky. Takže si opět hezky začvachtáme. Nabereme do bod čerstvou vodu. Zde jsme u výstupu tohoto náročného podzemí. Poslední pohled. A tímto se loučíme.